zařízení Hasičského záchranného sboru Libereckého kraje pro simulaci reálných podmínek požáru. Mám taky radost toho, že se pomocí krizového fondu Libereckého kraje podařilo tady v Raspenavě vybudovat poligon, který bude sloužit nejenom k výcviku profesionálních, ale také dobrovolných hasičů. Toho provozu tohoto zařízení popřál, aby nám opravdu dlouho sloužilo. Máme dva vstupy do pece, jeden je slouží pro tu výcvikovou část a ten druhý slouží právě pro to nakládání pece. Vlastní zařízení je tvořeno tedy přepravními kontejnery, to vidíte, a na jeho konci je vlastně instalována pec. Žádný problém, je spíš jenom vedle sebe písnosti budete mít lektora, Ti hasiči si můžou v naprosto reálném prostředí otestovat, jakým způsobem působí salavé teplo, jakým způsobem se chovat, jak fungují ochranné prostředky, tak i jakým způsobem chladit a jakým způsobem provádět ventilaci. Ale všechno? Tak, tamhle ten pravý horní roh, no. Pravý horní? Tak, pravý horní. Číst ty příznaky toho kouře, šahat na ty dveře, než je otevřeme, postavit se, jestli řekneme tak, jdeme dovnitř, je tam nebezpečí, postavte se na stranu. Pak teprve ty dveře teda vykopneme, čekáme, až to vyletí, ale máme připravený vodní proudy, všechno hnedka, takže minimalizujeme ten efekt nebo to působení toho organizmu. Provodí zjištění a probíhá požár. Krátké ochlazení pouzdním hašením a dodáním právě té jiného kruhu, a potom je potřeba, aby hasiči svého kolegu zachránili a aby se vrátili. Co tam cítí vevnitř hasič při této cvičení? Jak to tam vypadá? Tak hasič, který nebyl ještě vůbec nikdy v takovém zařízení a nesetkal se s tím ohněm, tak určitě zdravou známku obavy. A jinak samozřejmě teplo, je to první setkání s poměrně dost zakouřeným prostorem, i když je to velmi bezpečné zařízení, takže hlavně účinky sálavého tepla, po případě účinky vůbec. Co je vlastně důvodem toho, že tam pořád máte potřebu líst do? Já to rozhodně ještě neumím, to si myslím, že se jako nedá říct, protože z vlastní zkušenosti vím, že každý zapálení je úplně jiný, protože to se ovlivňuje venkovní teplota, a to, jaká je venku vlhkost, a teď třeba to je úplně nový zařízení, takže každý zařízení se taky chová jinak, takže i my se musíme s tím naučit pracovat. Ale co mě tam táhne, tak já jsem zaměřený jako hodně na odbornou přípravu hasičů, a to si myslím, že má velký význam.